Nacházíme se nad jednou z nejrušnějších ulic v Praze. Spořilovská spojka. Místo s nadměrným hlukovým a emisním zatížením. Městská část Praha 4 a hlavní město Praha usilují o zakrytí této komunikace. Podle plánu se má začít stavět v roce 2021. Na zakryté Spořilovské má vzniknout park a také to, o čem bude dnešní video. Nová tramvajová trať z Teplárny Michle na Spořilov. Možná si říkáte, co je to za blbost? Přece se z Teplárny Michle dostanu tramvají sem na smyčku Spořilov. Tato smyčka ovšem s výstavbou nové trati zanikne a vznikne místo ní obousměrně průjezdná silnice pro autobusy a osobní automobily. Zbylá autobusová zastávka se přejmenuje na Střímelickou a tramvajová trať povede dále z Chodovské ulice podél Spořilovské spojky až do zastávky Bratislavská. Teď stojíme v zastávce Spořilov. Právě tato zastávka se má přejmenovat na Bratislavskou. Ptáte se, proč zrovna takhle? Když je Bratislavská ulice vzdálená asi kilometr? Dle vyjádření Ropidu je to proto, že převzali projektovou dokumentaci celou i s názvy zastávek. Ale určitě ještě budou o této zastávce probíhat diskuze. My se nyní přesuneme do zastávky hlavní. Ta vznikne v tomto místě. Místním určitě nemusím podotýkat, že se velice zlepší dopravní obslužnost této oblasti a se zakrytím Spořilovské i napojení sídliště Spořilov na starý Spořilov. A zde nám vznikne nová zastávka Spořilov, o kilometr jižněji než dosavadní. Tímto směrem vznikne nová tramvajová smyčka a jednou by tudy měly tramvaje pokračovat po Terkově ulici dále až na Opatov. Tak, to bylo představení tramvajové trati na Spořilov. Linky tramvají zůstanou stejné, jen se prodlouží a autobusům se změní názvy a místa zastávek. Celé toto opatření je ovšem závislé na zakrytí Spořilovské spojky, takže až bude tunel, bude i tramvaj.